Ahoj, tady je Honza Strouhal a Buškrav School. V dnešním díle si povíme něco o vodě z liány, protože o vodě už jsem mluvil, že je důležitá v džungli a právě teď jsem prošel kolem liány, která se mně zdála vhodná, takže jsem ji uříznul a zjistil jsem, že z ní teče právě krásná, jako chutná, sladká voda. Takže si povíme, jak se to vlastně dělá, jak jsem to myslel, když jsem to popisoval v té tematice voda. Čili tady takhle sepnou liány podél stromu. Když se na ně kouknu, tak jsou hladký. Nejsou na nich nějaký velký výčnělky, což je dobrý indikátor k tomu, že ty liány obsahují vodu, která se dá pít. No a pak už stačí jenom odříznout tu liánu. To znamená, že takhle teda ze země vede liána, já jsem ji tady odříznul a v podstatě pokračuje druhý konec tady. Ten jsem taky takhle odříznul. A zůstal mi takovýhle konec v ruce. A když ho takhle držím, tak v podstatě z něj nic neteče. Ale když se kouknete a takhle, doufám, že to bude vidět dobře. Když ho takhle nakloním, tak tam vidíte, začíná z toho kapat voda. Jo? Jak to v tom jako bublá, to je právě jak je plná vody a podívejte, kolik z toho kape vody. Takže teď už stačí jenom si to naklonit. A vypít. Chutná to moc dobře, je to normální klasická voda. Když se na to kouknu, ta voda je krásně čistá, není v tom žádná mléčná tekutina nebo prostě nechutná to na trpce nebo hořce. Je to zdravá čistá voda, která pochází právě přímo z přírody. Takže tohle je další zdroj vody v džungli, který můžete takhle objevit a použít. Jak jsem říkal, některé druhy lián obsahují až na půl metr dílky třeba litr vody. Tady mám zhruba metr uřízlej a určitě v tom tempu litr vody si myslím, že by mohl být. Jo, takže pořád teče, pořád kapé. Takže další zdroj vody v džungli. Já vám děkuju za pozornost a těším se brzo u dalšího videa. Na shledanou.